Ahoj, zdravím z Mexika. Díky, že jste si na mě udělali čas. V dnešní přednášce bych vám rád ukázal, jak můžete překládat své React aplikace pomocí FBT frameworku. Pro účely této prezentace jsem se rozhodl skočit rovnou do dema, abych vám mohl ukázat co nejvíce v kódu, místo toho, abych trávil čas teoretickou prezentací. Tak pojďme na to. Překlady v FBT pomocí FBT frameworku fungují podobně jako jiná řešení. Je třeba označit stringy, které chceme přeložit, následně se provede extrakce, následně překladatelé provedou překlady a tím dosáhneme přeložené aplikace. Nicméně FBT má jisté odlišnosti a ty bych vám chtěl teď ukázat. Takže proto, abychom mohli přeložit string, tak jej musíme nějakým způsobem označit pro extrakci. V FBT proto existuje FBT tag. Jako React children toho FBT tagu bude náš string, který musí být v angličtině. FBT by default očekává, že všechny stringy budou v angličtině. Zároveň, co je nezbytné, je třeba napsat nějaký popisek toho stringu, protože když se tento string bude extrahovat pro překladatele, tak překladatelé potřebují vědět kontext toho stringu, potřebují vědět, kde se nachází, jaký má význam, jak by se měl přeložit. V našem případě by to mohlo být něco jako example sentence for posvota. OK. Takže naše věta zní v angličtině. George submitted his proposal for this meetup. A my se pokusíme přeložit tuto větu. A nejenom to, pokusíme se nějakým způsobem modifikovat tuto větu. Například bychom rádi, aby autor toho návrhu, který se odesílá, byl buď to George nebo Emily, čili muž nebo žena. To ovlivní naší gramatiku potom například v češtině. Když by překladatelé překládali tu větu do češtiny, tak musí změnit rod té věty. Zároveň bychom chtěli, aby George měl možnost odeslat jeden návrh na meetup, ale může také odeslat dva návrhy nebo pět návrhů. A v poslední řadě George nebo Emily můžou odeslat svoje návrhy na meetup, a nebo na nějaký obecný event. Takže proto aby FBT mohlo vyextrahovat tento string, tak jej potřebujeme obalit do FBT tagu. To máme tady hotové. A následně je potřeba spustit extrakci. Já mám tu extrakci schovanou za jedním příkazem. Na pozadí se odehrává víc věcí, ale v zásadě jde o to, že FBT se pokusí najít všechny tyto FBT stringy v React aplikaci, FBT tagy v React aplikaci a pokusí se přečíst, jaký je obsah toho FBT tagu, jaký je React children a extrahuje jej, všechny tyto stringy extrahuje do JSON souboru. V našem případě já nazývám tento soubor jako source strings JSON. A zde je vidět naše věta. George submitted his proposal for this meetup. Zároveň ta věta má svůj vlastní hash, který se později používá pro překlady. A další metadata, kterými se teď nechci moc zabývat. Dostaneme se k tomu za chvíli, ale v zásadě se budeme soustředit jenom na tuto sekci. Hash to text, kde máme hash textu a samotný vyextrahovaný text. Jak jsem říkal, FBT funguje v několika fázích, čili toto je JSON, který byl vyextrahovaný z React aplikace a tento JSON by se poslal překladatelům na překlad. V reálném světě by se to poslalo třeba na Crowdin, který podporuje FBT, kde překladatelé mohou přeložit tyto stringy do jakéhokoliv jazyka, aniž by rozuměli tomu, jak funguje JSON, co je programování. Crowdin následně umí vyexportovat další JSON soubor, což je soubor s přeloženými stringy. V našem případě by to vypadalo zhruba takto, kde
Klíčem do objektu je náš hash z předchozího příkladu a obsah toho objektu je ten samotný překlad. Opět, nechci se moc zabývat detailama toho, co tady obsahuje to value toho objektu, protože to může být relativně složité a pro účely této prezentace to není důležité. Nicméně důležité je vidět, že zde jsou naše překlady. A následně v runtimeu, co FBT udělá, je, že vezme informaci, respektive to ještě v compile timeu, vezme informaci z těch zdrojových stringů, které byly vyextrahované, a následně z toho vezme tento přeložený JSON a dá je dohromady a vytvoří další JSON, třetí JSON file, kde už jsou naše runtime stringy. Čili tento soubor by se používal potom v runtimeu, kdy ten hash je daleko menší a obsahuje pouze náš přeložený string. V tomto případě je pořád v angličtině, protože jsem to neprohnal přes Crowdin. Nicméně zde by byl vidět string v češtině. Čili takto to funguje. FBT najde všechny FBT tagy, vyextrahuje, překladatelé je přeloží, FBT to dá dohromady a tento výsledný JSON soubor se používá na produkci v runtime. Toto byl jednoduchý příklad, jak vyextrahovat string. Neobsahuje žádné proměnné, neobsahuje žádné komplikované věci. Existuje i alternativní způsob, kdy můžeme použít funkcionální zápis, kdy v prvním případě by byla naše věta a v druhém parametru by byl ten popisek pro překladatele, nějaký kontext z toho stringu. Tento způsob a tento funkcionální způsob se může hodit, když React komponenty nejsou užitečné, děláme nějakou složitou logiku nebo je to mimo React kontext, tak se může hodit tento funkcionální zápis. A další zajímavostí, kterou bych chtěl ukázat, je, že FBT neovlivňuje výsledný render té aplikace nějakým zásadním způsobem. Například, mám tady jednoduchou komponentu, která renderuje prakticky pouze tuto větu a můžeme se podívat, jak to vypadá ve storybooku. Pořád vidíme tady tu anglickou větu, žádný rozdíl. Nicméně já můžu do té věty vložit nějaké HTML tagy a jak je vidět, tak ta věta se vyrenderovala správně, aniž bych nějakým způsobem zasahoval do toku té aplikace. Že FBT rozumí tomu, co se odehrává vevnitř, v React Children, toho FBT tagu, a rozumí, že toto by mělo být vyrenderováno jako strong HTML tag a vyrenderuje to správně. A to je taky užitečné. Nazývá se to autoparametrization, když to budete chtít najít v dokumentaci, jak pod tímto názvem. A pojďme na něco složitějšího. Řekněme, že bychom chtěli, aby nějaký návrh na například na ten meetup mohl odeslat nejenom George, ale také Emily. Normálně v Reactu bychom napsali něco jako author name, submit his proposal for this meetup. Nicméně ve světě FBT je potřeba, aby jakákoliv komplikovanější situace, která se odehrává v React Children, aby byla obalená do FBT tagu. V tomto případě bychom napsali něco jako FBT param author name. A tento parametr vyžaduje jméno parametru, například author. Když se podíváme do našeho storybooku, tak nic se nezměnilo. George submitted his proposal for this meetup. Nicméně, když změním author name na Emily, tak dostaneme ten správný výsledek. Emily submitted his proposal for this meetup. Samozřejmě tato věta je teď gramaticky špatně z anglického hlediska, protože by měla znít Emily submitted her proposal for this meetup. Ale k tomu se vrátíme později a opravíme to tak, aby to fungovalo gramaticky správně i v angličtině. Nicméně pojďme se podívat, co se stane, když se pokusíme vyextrahovat tento string.
až ta extrakce proběhne, tak se podíváme na výsledný string, který byl vyextrahovaný. A zde je vidět naše věta, která se změnila pouze v prvním slově. Ten autor už není zde explicitně zmíněný, ale existuje jako proměna. A překladatelé rozumí, že toto je proměna, například Crowdin zobrazuje tuto proměnu trošku jiným způsobem. A když překladatelé překládají tuto větu do jiných jazyků, tak oni vědí, že nemají překládat proměnou a jenom ji přesunou na správné místo ve větě. A zároveň náš hash se trošku změnil. Jinak situace je stejná. Když máme takovouhle větu, tak ji vyextrahujeme, pošleme na překlad, dostaneme českou verzi a můžeme ji použít v runtimeu bez dalších komplikací. Toto je způsob, jakým se dají zapsat parametry ve větě. Nicméně jméno autora je speciální parametr. V FBT existuje parametr, který je speciálně pro jména. Jmenuje se FBT name. Tento tag funguje téměř identicky s parametrem. Jediný rozdíl, který existuje mezi FBT param a FBT name, je, že FBT name vyžaduje také gender. Vyžaduje pohlaví autora. Nemá smysl to ukazovat ve storybooku, protože říkám, funguje to stejným způsobem jako parametr. Ale jeden z rozdílů je při extrakci. Že to, jak FBT funguje, je, že FBT se dívá na reakci children, který je v tom FBT tagu, v tom hlavním tagu, a snaží se pochopit, co tam píšeme. Snaží se pochopit, že existuje nějaké jméno autora a snaží se pochopit, že to jméno autora může mít pohlaví. Při extrakci toho stringu všechno vypadá velmi podobně. Opět ta věta je vyextrahovaná stejně jako předtím s proměnou autora. Ale FBT přidá nějaká další metadata. Ty jsou relativně složitá na přečtení jenom takhle z hlavy. Nicméně, co to znamená, je, že překladatelé dostanou informaci o tom, že tato proměna může mít pohlaví a následně překladatelé mohou vytvořit varianty překladu na základě toho pohlaví. Například v češtině by byla ta věta, by měla rod ženský nebo rod mužský. A překladatelé by přeložili tuto větu do několika variant a FBT by potom dostalo zpátky, řekněme, třeba 3 varianty. A zajímavostí je, že FBT rozumí tomu, jak fungují dané gramatiky. Například FBT má v sobě, v jádru FBT je zapsáno, jak funguje český jazyk a rozumí tomu, že jakmile bude ten autor rodu mužského nebo rodu ženského, tak ví, jakou variantu zvolit. Tímto by se dala opravit tady ta situace, kdy Emily submitted his proposal for this meetup, překladatelé by přeložili tu větu správně do češtiny. Nicméně, když budeme mít naši aplikaci v angličtině, tak ta věta pořád nefunguje. Pořád zde máme Emily submitted his proposal a mělo by to být Emily submitted her proposal. Na to existuje řešení. FBT rozumí tomu, co je zájmeno. A existuje speciální tag FBT pronoun. Pronoun? V angličtině zájmeno. Tento tag nemá žádný React Children a my použijeme tento tag místo toho zájmena v angličtině. A co FBT pronoun potřebuje, je typ zájmena. V našem případě je to přivlastňovací zájmeno, čili his, her, their. A zároveň je zapotřebí opět použít gender. V tomto případě konstanta pro pohlaví je trošku jiná, na to si dávejte pozor, ale princip je stejný. A v tomto případě, když vrátíme zpátky George,
Tak věta bude znít: George submitted his proposal for this meetup. A když zvolíme Emily a budeme uvažovat, že Emily je žena, čili změníme Konstantina female a podíváme se zpátky na tu větu, tak věta bude znít: Emily submitted her proposal for this meetup. Čili teď ta věta je gramaticky správně z anglického hlediska. A zde stojí za zmínění, že ta věta funguje, aniž bych provedl nějakou extrakci, nebo aniž bych dělal jakékoliv další komplikace. Vracím se zpátky k tomu, co jsem říkal. MVT se snaží pochopit, co se odehrává v tom hlavním tagu a rozumí tomu, že je tam jméno a rozumí tomu, že je tam nějaké zájmeno. A na základě toho pohlaví umí rozhodnout o tom, jak by se ta věta měla vytvořit. Pojďme provést extrakci. Teď už to bude zajímavější. Opět FBT prochází React komponenty, snaží se najít ten FBT tag a extrahuje string, který je zapsaný jako React children toho FBT tagu. A v tomto případě vyextrahoval tři věty. FBT vyextrahoval tři věty. Máme zde jednu variantu pro ženu, jednu variantu pro muže a jednu variantu pro, řekněme, neznámé pohlaví. V FBT je to jako unknown gender. Čili zde je vidět, že pakliže máme správně autorovo pohlaví, tak FBT už automaticky generuje validní anglické věty. To je velmi užitečné, když budeme posílat tento soubor pro překlad. Naši překladatelé nemusí myslet na to, že existují existují pohlaví a že existuje, že musí myslet také na to, když to pohlaví neznáme. My explicitně dáme, jaké věty chceme na překlad a překladatelé je pouze vrátí. Čili minimalizujeme jaký impact toho, že by překladatelé zapomněli přeložit nějakou variantu. Samozřejmě v některých jazycích je zapotřebí vytvořit určité varianty, je zapotřebí vytvořit více variant, bude vidět později, až budeme dělat plurály. Ale to je ta hlavní myšlenka. FBT chápe, co se tam odehrává, vygeneruje anglické varianty, které se mohou v tom textu vyskytnout, a ty potom pošleme na překlad, který ty vrátíme tak, jak očekáváme. OK, takže tohle bylo zájmeno v té větě. Pojďme se podívat na plural. Konkrétně na začátku jsem říkal, že George nebo Emily by chtěli odeslat jeden návrh nebo dva návrhy, pět návrhů, 10 návrhů. Proto, abychom toto mohli udělat v FBT, tak musíme označit ty části věty, které v angličtině mění svůj tvar, když jsou singular, plural. V našem případě je to pouze proposal, čili místo proposal použijeme FBT plural tag. Plural. A React Children FBT plural je jednotné číslo, verze v jednotném čísle, čili proposal. A FBT plural také vyžaduje, jak to slovo vypadá, když máme víc návrhů, čili v našem případě proposals. Ve skutečnosti toto je volitelná property, není třeba ji zmiňovat, pakliže je to jednoduché slovo, které jenom přidává S na konci v angličtině. Ale já vidím jako dobrou něco, co by měli všichni programátoři dělat, je napsat tam skutečně explicitně, jak to slovo vypadá v množném čísle. Samozřejmě je zapotřebí mít také property count. Count je počet návrhů, je to číslo, které ovlivňuje, jestli se bavíme o singuláru nebo o pluralu. A moje oblíbená property, která je taky volitelná, je showCount. ShowCount. Konkrétně ifMany. A ifMany property nám říká, jestli počet návrhu bude explicitně vidět, že
v tomto případě by byl proposal, pakliže je pouze jeden návrh, ale jakmile bychom měli víc návrhů, například 2, 5, tak FBT automaticky napíše číslo 2 nebo 5. Pokud se nepletu, tak to by mělo být všechno. Že pojďme se podívat na naši větu ve storybooku. Emily submitted her proposal for this meetup. A když změním počet na odeslaných návrhů na 2, tak uvidíme, že Emily submitted her 2 proposals for this meetup. Emily submitted her 5 proposals for this meetup. Pojďme vyextrahovat tuto větu. Opět, ta situace bude daleko zajímavější teď. A princip je pořád stejný. FBT projde všechny React komponenty, najde FBT tagy, podívá se, co je vevnitř v tom tagu a snaží se pochopit, o co tam jde. V našem případě máme nějaké jméno autora, máme tam zájmeno a máme tam plural. FBT vyextrahuje v tomto případě 6 vět. Nejenom, že máme varianty pro zájmena, ale pro přivlastňovací zájmeno ženské, pro mužské a pro neznámého autora, nebo množného autora, že tam víc autorů například. Ale zároveň FBT také vygenerovalo varianty pro situaci, kdy máme víc návrhů, two proposals, anebo když máme pouze jeden návrh, proposal. Čili opět, když odešleme tento soubor na překlady, překladatelé vědí, že musí vzít v potaz těchto 6 situací, které mohou v aplikaci nastat a vrátí nám je ve formě, v jakém to má být. Například v češtině se správnou gramatikou. Zde samozřejmě nastává složitá situace, protože například český jazyk má 4 druhy plurálu. A v tomto konkrétním případě například ta první věta, kdy Emily submitted her 2 proposals for this meetup, zde nastávají 2 situace v češtině. Pakliže je počet návrhů 2 až 4, tak Emily odeslala její 2 návrhy, ale jakmile máme 5 a více návrhů, tak je třeba změnit českou gramatiku a je třeba použít, že Emily odeslala jejich 5 návrhů. Čili ten tvar té věty se mění na základě toho čísla. V takovém případě to už je na překladatelích, aby věděli, že tato situace nastává. A místo toho, aby z Crowdinu vrátili jednu větu, tak vrátí několik variant. V tomto případě pro češtinu by byly 2 varianty. V arabském jazyce je třeba 6 plurálů, 6 verzí plurálů, že by vrátili daleko víc variant. A jak jsem zmínil předtím, FBT rozumí české gramatice, rozumí jakékoliv gramatice jakéhokoliv jazyka a chápe, že jakmile se bavíme o 2 až 4 návrzích, potom je třeba zvolit tu první variantu, řekněme, kterou překladatelé vrátili, a jakmile je tam 5 a více návrhů, tak FBT zvolí druhou variantu, kterou překladatelé vrátili. Čili to je docela zajímavá vlastnost FBT. V posledním případě se pojďme podívat na to, jak změnit to slovo meetup na event. V tomto případě bychom mohli opět použít FBT param, ale já bych vám chtěl ukázat FBT inam. FBT inam nemá žádný React children, ale má property inam range, kde dáme naše hodnoty, které mohou nastat. Meetup a můžeme také dostat event. A nakonec potřebujeme value, což je ta aktuální hodnota, kterou bereme právě teď v potaz. Čili pojďme se podívat, co se stane při té extrakci. To bude nejlépe pochopitelné. Opět stejná situace. FBT najde FBT tagy, podívá se, o co tam jde, a pokusí se vygenerovat validní anglické věty pro překlady. V našem případě máme daleko víc variant teď. Že nejenom, že máme v každé větě možnost změnit autora jako proměnu, a máme zde situaci pro ženu, situaci pro muže, a nejenom, že máme situaci pro ženu množné číslo pro více návrhů a pro ženu jednotné číslo, jeden návrh, ale také máme varianty pro meetup,
množné číslo, event množné číslo, meetup jednotné číslo, event jednotné číslo. Stejná myšlenka. Teď můžeme vzít tento soubor, odeslat ji na překlady a překladatelé vědí, že toto jsou všechny situace, které mohou v té aplikaci nastat, která ta věta může nabít. A překladatelé přiloží všechny tyto varianty plus přidají nějaké extra varianty, pokud ta cílová gramatika vyžaduje víc než jenom jeden překlad. Vrátí zpět a FBT vezme tyto dva soubory a vygeneruje jeden výsledný soubor, který se potom používá v runtime. A automaticky umí zvolit správnou variantu na základě informací, které jsou poskytnuté tomu FBT tagu, čili o jakém rodu se bavíme, jaký je to autor, jaký je, jestli je to meetup nebo event a další komplikovanější věci, do kterých se teď nechci moc pouštět. OK, čili tak toto zhruba funguje. Já věřím tomu, že jsem ukázal všechno, co jsem chtěl. Můžeme se podívat ještě do storybooku, aby jsme viděli, že všechno funguje, jak má. Čili Emily submitted her proposal for this meetup. Můžeme změnit jméno zpátky na George. Budeme uvažovat, že George je male. A George odeslal dva návrhy na svůj meetup. Na tento meetup. So George submitted his two proposals for this meetup. A můžeme to změnit na George submitted his proposal for this event. Jakákoliv kombinace může nastat. A samozřejmě na nás, aby jsme správně zvolili jméno a správně zvolili pohlaví autora. Nicméně pak, když dodržíme všechny tyto pravidla, základní pravidla, tak ty věty v angličtině budou gramaticky správně a tím pádem i české překlady nebo jakékoliv jiné překlady budou gramaticky správně. To je za mě vše, co se týče této prezentace. A samozřejmě jsem nezmínil spoustu dalších věcí, které můžete najít v dokumentaci. A například, jak sdílet nějaké společné stringy napříč celou aplikací, aby jsme nemuseli překládat jedno slovo, které se vyskytuje všude v aplikaci opakovaně. Můžeme je přeložit pouze jednou a znovu použít. A zároveň existují v FBT nějaké utility, které nám umožňují řešit nejenom překlady aplikace, ale také lokalizaci aplikace. V lokalizaci se musíme také bavit o tom, jak se rendrují listy, jak se rendrují datumy, jak se rendrují časy. Existuje více utils, které můžete najít v dokumentaci. Nějaké nevýhody? Je relativně málo programů, které umí přeložit FBT. Jeden, který já používám, je Crowdin. To je jeden z mála, který rozumí FBT formátu. A s tím je spojené to, že počet uživatelů FBT je relativně malý. Takže bych vám chtěl doporučit, vyzkoušejte FBT, protože se vám líbilo to, jak funguje v porovnání s jinými řešeními a uvidíte, jak to funguje pro vás. Zároveň, pokud chcete vidět toto demo, tak je k dispozici na mém GitHub profilu a bude link na pull request, kde všechno, co jsem teď ukazoval, bude k dispozici, takže si to můžete naklonovat, vyzkoušet a pak, když máte nějaké dotazy ohledně toho dema, které bude k dispozici, tak mi tam můžete přímo napsat a můžeme se o tom pobavit. Také bych vás chtěl pozvat na svůj GitHub profil, abyste zvážili sponsoring, abyste mi pomohli dělat tyto prezentace i do budoucna. Díky za pozornost a mějte hezký den. Čau. Tak já ještě jednou poděkuju sponzorům Content Kingu, Kebule, Kreativní laboratoři a Griffartu. A mám tady opět připojeného Martina Zlámala, který je opět na cestě, ale to vůbec nevadí, protože díky internetu je možný dělat různá kouzla. Mám tady pár otázek a mám tady i nějaké poznámky od sebe. Takže začnu těma otázka. Jestli umí více překladů plurálu umí, to jsi říkal v té přednášce, takže tomu tu otázku považuji za odpovězenou, jako třeba v češtině ty 2 až 4. A chemik se ptá, možná jsem to minul i nějaký export nějaké aplikace pro překlady.
Tak to jsi vlastně zmiňoval, že tam je ten crowdin. Jsou ještě nějaký další? Osobně nemám žádnou zkušenost s jiným, který by podporoval FBT. Jak jsem zmiňoval na začátku, tak FBT je relativně málo používané mimo Facebook a z toho důvodu ta podpora není zatím nějak velká, ale jeden, co můžu doporučit, skutečně je ten crowdin. Nevím. A ve Facebooku se používá crowdin, nebo má něco svýho ještě, no máte svýho? Ne, já věřím tomu, že ve Facebooku používají svoje vlastní řešení, protože veškerá řešení, jeden z důvodů, proč něco neexistuje, je, že například crowdin a jiná alternativní řešení jsou velmi jednoduchá pro takové ty standardní frameworky, ale FBT má daleko pokročilejší věci, které například crowdin neumí. A z toho důvodu si myslím, že ve Facebooku používají vlastní řešení. Já nechci zabíhat moc do detailů, protože je to basic a tohle jsou fakt komplexní věci, ale to je ten důvod, proč si myslím, že mají vlastní. Já musím říct, že to je velmi zajímavý nápad. Já jsem vlastně ten přístup nikde jinde neviděl. Většinou to totiž funguje tak, že framework prostě vygeneruje per klíč jeden záznam prostě do nějakého seznamu. A tohle, že to vlastně generuje ty anglické věty, což je takový jako dobrý vstup pro ty překladatele, to je velmi zajímavá myšlenka a dává mi to vlastně hodně smysl. Jakou s tím máš zkušenost? Já jsem dlouho pracoval s těma řešeníma, co teď popisuješ, až jsem jednou objevil FBT a od té doby jsem nezměnil. Skutečně mi to vyhovuje z tohohle důvodu. To prostě funguje trošku jinak a je to first class citizen v Reactu. Z toho důvodu to také rád používám. Já osobně bych neměnil. Jsou tam s tím komplikace, jako jsou třeba ty tooly kolem, ale jsem ochoten do toho investovat svůj čas a zlepšit ten ekosystém kolem toho. Chemik spíše, že když ti tam spadne internet, tak můžeš jít nahodit na nejbližší sloup, že těch kabelů za sebou máš hrozně moc. já jsem se ještě chtěl zeptat k invalidaci vlastně těch konkrétních vět, jak vlastně to tam funguje. Ono to totiž tím, že tam ta vazba není jedna ku jedné ke konkrétnímu místu v té aplikaci, k toho použití, tak vlastně jakým způsobem tam funguje ten mapping? Jak on pozná, že je to invalidní, že vlastně se ta věta změní? A naopak třeba občas se stává, že je stejná věta, která má přesně stejné znění, ale je v jiném kontextu. Jak tohle to funguje? Tak a jak jsem ukazoval v těch JSONech, tak tam je nejenom ta věta, je tam také ten hash a zároveň v tom zdrojovém JSONu, tak je tam skutečně i ta lokace, kde se ten string vyskytuje. A to, jak FBT dělá, je, že zkombinuje relevantní informace, jako je například ten samotný string, ten popisek, čili když se změní jenom popisek a nezmění se string, tak pořád je to jiný string, když se změní. Já popravdě nevím přesně všechny detaily. Myslím si, že dokonce, když se změní ta věta v tom souboru, tak se ten hash neinvaliduje. A zkrátka bere to v potaz relevantní informace pro to, aby to dokázalo správně a validně přeložit ty dané stringy. Že z mojí zkušenosti s tím není problém a funguje to správně. Jakmile prostě změníš třeba ten popisek, tak se změní hash, ten překlad je tím pádem nevalidní a buď to se použije angličtina, nebo musíš poskytnout novou českou větu. Super. Žádnou další otázku tady teďka nemám. Já ti děkuji moc za přednášku, bylo to úplně skvělý. A ještě tě poprosím o kontakt. Jakým způsobem, když budou chtít lidi sledovat to, co děláš, třeba i tvoje další přednášky nebo nějaké další výstupy, podcasty, netuším, tvoje prostě vstupy do médií, kam mají jít? Já bych rád pozval lidi na svůj GitHub profil, github.com/meretenezlml a tam se můžeme potkat, je tam můj e-mail a zároveň a tahle přednáška už je tam teď pověšena a je tam odkaz na pull request, ve kterém jsem nasdílel veškeré kody, které jsem ukazoval, takže si s tím lidi můžou pohrát a v tom pull requestu samozřejmě komentovat, jakmile jsou nějaké další dotazy. Můžete poprosit ještě jednu a pomalej odkaz na tvůj GitHub? Aha, github.com/meretenezlml. Je to moje plné jméno bez samohlásek. Jednoduché. Jasně. To je jenom, aby to když tak stihli napsat, protože ne každý umí psát všema deseti. Tak. Hele, děkuju moc. Bylo to velmi přínosný. A my máme krásné 2,5 minuty na to nachystat další přednášku. Děkuju moc a zdravím do Mexika. Ahoj. Mějte se hezky. Čau.